Čauko, čauko, sme tu s novými newskami, dneska uvidíte svetovaného Post Malona. Manžel Nicki Minaj je sexuálny násilník. Rovnako ako ja, ale teším sa, že vyšiel nový album od Uziho Verta. Tento diel ti prináša Adidas Superstar, najlegendárnejší model od značky s tromi pruhmi. Nazdarek, vítame ťa pri ďalšom diele News from the Streets. Moje meno je Soňa, som rom Homer a Forgen, tak poďme na to. Čo s Forgené? Čo to řekla? Ježiši, sorry. Prvala vtipek, že ne? Bože, ten Nico Stan je tak skvelý, to bol prechod roku, že k nám prišiel. To je proste frajer úplne iného zrna, proste nikto sa tu na neho nechytáme. Každopádne natočil video s Refiom, skoro tam Refi mal už na jazyku, že Refresher je lepší než The Mag, ale Nico je proste taký frajer, že ho donútil povedať, že The Mag je lepší. Nesleduješ The Mag videa? Moc ne, tak vole, jdem do piče, vole. Vedle mě už Refiu. Slim So vydal nový track Rich. Odkaz je dole v popisku. Hlboko ponorený, kerky na ksích, úplne a do oddych, chcem byť free. Miesto si dým. Pastor vydal klip k tracku Oceán. No nemusí, už jednou to ušili, nemyslí na nejhorší, som celé noci pryč. Ja som si normálne myslel, že piatok sa mi len zdá, proste zrazu vyšiel Lil Uziho album Eternal Attack, na ktorý sme čakali 3 roky a je to bomba. Naked Bananas ti v novém videu vysvětlí, jak nechytit koronu, takže to rozešli všem svým kámošům, ať se nám to tady dál nešíří. Víc takových youtuberů, jako jsou Naked Bananas. Budeš se ty na mě hněvat do takovéto sprostosti? Chápeš to, že prostě tyto ženy, to by to vylúbil. Radikál Šéf a Luisa vydali nový track Pane Bože. Kľudia pri nás hlavami dokola, Pane Bože. Ale tu sa všetko môže. Color si na novú live performance zavolali Denzela Curryho s jeho trackom Diet. Dua Lipa si pozvala dva pomocníky a nahráli remix na track Sugar od Brockhampton. Mimochodem, mrkněte se taky na nový klip Dua Lipa, protože tam je hot. Lil Peepovi vyšlo ďalšie posmrtné EPčko. Volá sa Vertigo a sú na ňom 4 tracky. Nike chystá nové samozavazujúce siluety, vlastne je to tá technológia, čo bola v Back to the Future a bude sa to volať nejak Auto, Max, Adept, LA1, proste hrozne chytlavý názov, fakt skvelý. Pornhub vydává svůj první dokumentární film, jmenuje se to Shakedown, ale není to úplně běžný videjko, který jsi zvyklý od Pornhubu. Mrkni na to, ale je to zajímavý. Sakai a Nike už zajtra dropují další společnou kolaboraci. Asi takto nejak vyzeral Post Malone na jeho poslednom koncerte. Každopádne on hovorí svojim fanúšikom, ktorí sa o neho nejak strachujú a takto, že drogy určite nebere. My hovoríme, že drogy určite bere. Manžel Nicki Minaj sa po přestěhování do Kalifornie zapomněl nahlásit na úřadu jako sexuální násilník, protože byl někdy v 16 letech odsouzený na 4 roky za znásilnění. Teď kvůli tomu musel znova před soud, takže nějaký komplikace tam jsou. Kdyby si tenkrát Nicki vybrala mě, neopustila mě, tak tohle nemusela vůbec řešit. Tak sme tu s GoOut okienkom, nezabudnite sledovať na GoOute náš profil, kde uvidíte všetky dôležité akcie, napríklad tu, čo je dneska, čo je Yela Wolf, ktorý je ale už vypredaný, ale keby ste sledovali náš profil už dlho, tak pravdepodobne máte lísky. Takže keď sledujete náš profil, máte lísky, keď nesledujete náš profil, nemáte lísky, je to jednoduchá matika. Díky, že jsi dokoukal dnešní News from the Street, já jsem Forgen, dneska mě vykradli několik párů bot, kdo nechal otevříno? No, ten nebyl Filip. Je, no, přišel jsem v boty, další nějaký věci, jsem smutný. Já jsem taky smutná. Všichni jsme smutný a vidíme se u dalšího videa. Masakr. Nazdar. No,